A už to zase mizí, vidíš? Ticho. Počkej, vidět. To je už výborné. Ticho. To už je třetí, viď? Tyvo, co to je, mi řekni. A teď to aspoň vidět na tom záznamu. Předtím to vidět moc nebylo. Už to taky není vidět. Jo, ještě trošku je to vidět. To zajímavé, že teď se mi to dobře podařilo tam zobrazit. Ale zajímavé, že já to vidím furt stejně na ty obloze, ale tady na to mi to mizí. A to vrtulník není, jako to poznám. Když to jde furt nahoru a pokud to jde do zádu někam to mizí.